Zkoušku si udělám. No tak mluvte. Jmenuji se Aneška Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž zvítězili ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil strážnice. Letos vybudujeme nové hřiště. V tom nám velice vychází vstříc náš městský národní výbor, jmenovitě jeho předseda, soudruh Mlčoch Antonín. To je celý. Ano. To je bezvadné. Takže rozsvítíme a pojedeme. A mladenci, hoďte sebou, až musíme ještě stihnout tu volbu svačinářky v Drožďárnách, jo? Dělej. Čas letí, hele, podívej se, čas letí. Soudružko Lídlová, prosím vás, budete mluvit, až vám ukážu. Ano, jako rukou. Rukou. Takhle, jo? Jmenuji se Aneška. Já vám ukazuju, jak vám ukážu. Pozor. Kamera. Jede. Klapka. Učitelka poprvé. Jmenuji se Aneška Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž vyhráli soutěž ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil strašnice. Stop, Soudružko Lídlová, je to bezvadný, ale je to trošku strojený, víte, takový jako škrobený, bych řekl. Tak my říkáme štrenk, víte? Ono by to chtělo přirozenost, bezprostřednost, víte, jako když si povídáte s diváky. Nebo jako se žáky, že? No, spíš s diváky, Soudružko Lídlová, spíš s diváky. Tak pozor na to, bezprostředně, jo, pojedeme. Kamera. Jede. Klapka. Učitelka podruhé. Jmenuji se Aneška. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka. Byli vyznamenáni. Co se děje? Co je, Pepo? Paní učitelce se děsně, ale děsně leskne nos. No tak přepudrovat, jo, a honem. Už jo, zasnu, jo. Nezasínej, jdeme dál. No, nos je dobrý, Pepo. Jo, dobrý. Tak pozor. Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po třetí. Jmenuji se Lídleška Aneška. Já vím, že se jmenuji Aneška Lídlová, učím 14 let. Přeřeknout se může každej, že jo, to... Ale že jo, to zasínej. Nezasínej, vy tě jdeme tam, že to dá. Soudružka se nebude přeříkávat a bude to, že jo. Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po čtvrté. Jmenuji se Aneška Lídlová již 14 let. Já jsem vám nemávnul, já jsem vám jsme se domluvili, že vám ukážu, ne? No tak. A úsměv trošku a bezprostředně, přirozeně, jo? Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po páté. Jmenuji se Aneška. Již 9 let učím na zdejší 14 let. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího předsedu Mlčoka Antonína s naším tanečním kroužkem
vybudujeme hřiště ve stráži. Náš... Vy jste mi tam zapomněla ty Drážďany. Ryžo! Mně dochází materiál. Se vejde ti to cancůrek, prosím tě. No, to zasínej! To je maniak s tím zasínáním porád. Když se soudružka soustředí, nezapomene na ty Drážďany, taky máme za minutu odraženou. Jo, prosím vás, soudružko Lidlová, ty myslí, nehraj si tady, čas letí, člověče. Prosím vás, neříkejte mi Mlčocha Antonína, jo? Ale on se tak jmenuje. No, on se tak jmenuje, on se jmenuje Antonín Mlčoch, ne? Jde o tu jeho přirozenost. No tak. Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po šesté. Jmenuji se Antonín Mlčok a učím ve sběru léčivých inspektorů na tonoucím hřišti. Letos vybudujeme taneční kroužek Národního výboru Drážďané. To nám velice vychází vstříc zdejší 9letá strážnice Lídlová. Stop! Pro mě dobrý. Berem.